teď tady koukám na ty příjmení a prostě koukám na to, jak jsem to natočil a říkám si, no jo, ty vedete, já jsem to vlastně už napsal jinak, že jo, protože já jsem Michal Mazgal, tak říkám, já vlastně jsem, patřím k rodičům, že jo, takže jsem Michal Mazgalů, jo, takže jakoby, pak jsem si říkal, tak když by nějaká holka byla třeba, já nevím, Dorota Květáková, tak by měla být Dorota Květáků, jo, nebo Květákových, jo, jako že by měla patřit k ním. A pak vlastně, když si řeknete Dorota Květákových, namalovala, jo, Dorota Květákových namalovala. Tak když si vezmete, tak je to vlastně vdaná žena, která patří k nějakým rodičům a patří k nějakému muži, jo. A ten muž teda by se měl jako jmenovat namaloval, jo, nebo namalovaných, nebo namalů, jo, takže teď jsem se v tom sakra ztratil, zkuste se v tom popřemýšlet, abyste vlastně zjistili, jestli náhodou taky z toho nemáte takovou divnou sízu, nebo prostě jestli vám to přijde nepřirozený, napřirozený, zkuste nad tímhle popřemýšlet.